Muzeum přírody Český ráj se již tradičně účastní programu Prodloužené víkendy. V sobotu 20. července byla prodloužena pracovní doba muzea až do 20 hodin. Od 17 hodin je navíc připravena vycházka s zajímavostmi Prachovského sedla. Zveme vás na nenápadné místo plné nevšedních historických příběhů. Zájemci o vycházku se mohou hlásit v Muzeu přírody Český ráj.